Pavka obecná je drobný pěnkavovitý ptáček. Je menší než vrabec. Tady vidíme pár konopek s vrabcem polním. Samiček má karmínovou hruď a čelo. Samičky a mladí ptáci jsou zbarveni celkem nenápadně. Vyskytuje se v otevřené krajině s řídkým stromovým nebo keřovým porostem, ale i na zahradách a v parcích. Všechny záběry jsem pořídil na naší zahradě. Potrava konopek je převážně rostlinná a tvoří ji tučná semena. Živí se hlavně semeny plevelů. Naše konopky jsou převážně tažní ptáci. Ze zimovišť ve Středomoří přilétají v březnu až v dubnu a odlétají v září a říjnu. Malá část ptáků zůstává přes zimu u nás. Navíc k nám přilétají konopky ze severu. Má krásný a zvučný zpěv. Je příjemný a rozmanitý. Dovede dobře napodobit i zpěv jiných ptáků. Často bývá držena jako klecový pták. Děje se to například na Maltě, což je velmi smutné. V létě se zdržuje ve velmi pevných párech. Mimo hnízdění v hejnech často s jinými zrožravými ptáky. Tady jsou například se samečkem zvonohlíka zahradního. Brzy na jaře sameček konopky ještě nemá tak barevný šat, jaký ho bude mít později. Je třeba si ho pořádně pročechrat. Ta dole je samička. Toto je už ke konci jara. Samiček sedí na jinanu dvoulaločném a jeho hruď se mu hezky zbarvuje do červena. Snaží se dostat ke krmítku, kde právě hoduje sameček zvonka zeleného. V létě je jeho svatební šat nádherně karmínový. A teď jedno zajímavé pozorování. Samička žádá o potravu a sameček jí krmí. Toto chování je součástí jejich námluv. Samička hledá slunečnicová semena. A teď si na slunečnici pro změnu pochutnává sameček. Konopky hnízdí dvakrát ročně. Miskovité hnízdo staví v jehličnatých houštinách nepříliš vysoko nad zemí. Samička snáší většinou 5 vajíček. A další zajímavé pozorování. Jedno mládě se dožaduje po tátovi, aby ho nakrmil. Sedí u nás na zahradě na jinanu dvoulaločném. A podívejme, přilétli jeho sourozenci. A teď sameček mláděti předává změkčená semena slunečnice. A znovu přilétlo několik sourozenců.
před pár dny vylétli z hnízda a ještě budou několik dní krmeni oběma rodiči. Jestli se vám moje videa líbí, dejte si odběr. Přejeme vám zajímavá pozorování a buďte hraví, ať jste zdraví. Ahoj!